play next round. Ha. Pá celkem moderně evropsky. Co tohle za auto? Se nepoznám. Jo, mimochodem, jezdíme po pravý straně. To je dost severně teda. Řekl bych, že tohle to bude buď germánský nebo severogermánský. Neboli... To uvidíme. Tak jistě Rakousko, Švýcarsko. By mohlo být něco takového. Ale jako tyhle ty hory jsou hodně holí. Sobě skoro nic nemají. Proto mě napadá, jestli to ještě něco severnějšího, severštějšího. Hele. Žlutá značka, to je podle mě v Británii a v Holandsku, ne? S tím, že Holanděni můžou být na dovolení kdekoliv. No to Holandsko nebude. Čistě teoreticky, a jezdíme po pravý straně, neboli Británie to taky není. Až někam dojedeme. 241, to je asi jenom číslo baráku. Schválně, co má za barvu značky? To je bílá značka. No znamená, že Holanděn je tady asi na dovolený. Se blížíme. A tady byla nějaká cedule. To úplně vypadalo německy, jak to bylo dlouhý. Čekat, jsem to přijel tak strašně moc. To úplně nejvíc vypadá německy. Ne. Milan Dwegen. No. Jako to je taková ta germánština. Nějaký Norsko, Dánsko. Švédsko. Řekl bych, že to bude něco takovýho. Nevím no, jako Dánsko, jestli má takovýhle kopce, to bych si spíš nemyslel. Takže nějaký Norsko, Švédsko asi typu teďko. Mail. Toto je důležitý. Silnice číslo 37. Ryukan a Kongsberg? Ne. Kongsberg. Žlutý silnice. S takovýma přerušovanýma těma. To je zajímavý, jako tohle to nevypadá úplně na nějaký švédský název. Dánsko znám nejméně ze všeho. A Norsko má taky trošku zvláštnější název. Ne? Tak jako tím, že nejméně znám Dánsko, tak bych typnul Dánsko, ale... Počkat, říká 364 a tady něco jiného. Nějaká severská země, no to si taky myslím. Ale která? Ryukan a Kongsberg. Halečka, tady byla značka. A? Bych věděl, za dlouho se doklikám. Kongsberg doleva po 37. Grandsherad.
To je zajímavý, tam vůbec nejsou takový ty zvláštní znaky u názvu. Já bych řekl, že i u Norska, i u Švédska bych typoval zvláštní znaky. Možná i u Dánska. Ještě kouknu na druhou stranu. A nebyly tam vzdálenosti psaný, ne? Tam byly jenom se za silnici. Hele, a to je Norsko, ne? Mají norové kroužky nad A, já mám pocit, že... Nebo je to švédština? Švédština má kroužky nad A, co? To má určitě kroužky nad A. Takže zkusíme... Víš, jo, ale nevím co. Chcela jsem psal 37. Tak zkusíme najít v Norsku nebo Švédsku 37. takovouhle barevnou. Takže tady to vypadá, že je vše... Rukar, ježišmarja! Vidíte to? Já jsem přizumoval přímo na to. Já jsem přizumoval úplně přímo na to, jak je to sakra možný. Tohle je to jezero, kolem kterého jsme jich kojeli. Jaká je šance? Jaká je na tohleto šance? Já jsem si říkal, jo, tady to není, tady je všecko zelený. Potom se začalo objevovat, potom vidím 37, potom vidím Ryukan. Cože? Dobrý, takže co? Takže tady víme, že to bylo do Ryukan. Tady jsme někde u té vody, že jo? Počkat, po který jedu? Jo, tak jsme tady 364, že jo? No neboli, já bych řekl, že tady se blížíme k křižovatce. Tady je ta křižovatka a doleva je 37, že jo? Jasně, teďka jdem takhle a ta je 37. No bude teďko jsme na této silnici a jako jde jenom o to, jak moc jsme na této silnici. To je Milanswagen, tam jsme byli před chviličkou, že jo? Prostě jsme tam. Úplně největší náhoda. Tohle to je ten Milanswagen. Proč to furt tak přejíždí? Počkat. Proč to jako nevidím? 364, to je ono. Tohle to je Milanswagen téměř jistě. Potom tady je takový... To je zvláštní, že to ukazuje, že po pravici má být voda a úplně teďko není. To je asi jedno, to je ono. No, takže teďko půjde jenom o to, kde jsme zhruba začali. Boom. Takže podle různých zatáček to budu muset tipnout. Hele, tady je nějaká odbočka nalevo nahoru. Takže to například to může být jedna z těch. Takže teďko asi podle odpočtu zatáček. Ale to by fakt mohlo být ono. To je mírná zatáčka doleva. Schválně, jo. Já teďko pojedu takhle dolů. Měla by být jedna odbočka doprava a potom by měla být trošku... Kemperplatz, neviděli jsme Kemperplatz a potom bychom měli vidět trošičku víc pevniny po levici. Ačka, takže tady je zaprvé výška napravo nahoru, ale ta je zajímavá v tom, že ta je opačným směrem, ta je spíš tímhle směrem, tyjo. Jako teoreticky. Já si budu muset zjistit, jak moc jsme v zatáčce. Takže. Toto vypadá celkem rovinku. Toto vypadá celkem zatáčku. Ale není výrazná. To je jenom takový jesíčko. Špatný čet. Tak, toto vypadá, že už není tolik kopců. To vypadá, že je nějaká výška v tomhle tom směru. Já ještě pořád se pokusím. Toto vypadá hrozně rovný. Jestli uvidíme před tadyhle celkem dost výrazná zatáčka. Tak jestli nás teprve čeká výrazná zatáčka, nebo jak to je. Když už jsem měl takové štěstí, že jsem na to přímo přizumoval. To bylo tak neuvěřitelný, to bylo prostě neuvěřitelný. Tak jestli výrazná zatáčka teprve pele, to je teprve zatáčkovitě a furt celká rovinka. Hala, tady už to vypadá nějakou civilizaci. Rozhodně jako bylo několik baráků. Power Sport. No
No a tady už jsme celkem daleko od toho, takže teď už jsme podle někde tady. Takže co, takže já pojedu se sem. A podívám se, jestli to naopak stáčí ještě dost doprava. Jo, aha, my jsme totiž možná ještě před tou zatáčkou velkou. To je furt vypadá, že to jede celkem rovně. Co je tohle? Dopředu doprava, píšu tady něco. Joins. Píšu tady někdo o joinsech někde? Vrej Kemperplatz, Bern něco. Žádný joinsy tady nejsou. To je autobusové zastávky. A těch jsem si teda ještě nevšiml. Tohle asi není Kemperplatz. Je to zatáčka? Úplně tu zatáčku moc nevnímám. Tohle to možná trošku zatáčí, tady je zase nějaká celkem výrazná cesta nahoru. Nahoru doprava řekněme, možná že nahoru doprava a doleva. Myslím, že takovýhle esíčko. Nahoru zpátky. Může, že by to bylo teďko tohle? Tím pádem bychom museli ještě klikat strašně moc dopředu. Teď jsme úplně extrémně blízko. No, což jako jsme všude. Když potřebuji zjistit. Ale to vypadá, že je ten Kemperplatz. Téměř jistě. To je téměř jistě jenom Kemperplatz. No a to, kde jsem teďko typoval, kde jsem, je tady, jo. To se mi zase nezdá, že bych to naklikal tolik. Těžký přesně určit, kde jsem, jak to vypadá. Tamhle to vypadá, že má to jezero takový výčnělek. Ha! Což může být ono. Ono to totiž tam není výčnělek, toto je výčnělek. Takže to je fakt možná ono. Tohle to je ten Kemperplatz, kde tady vidíme výčnělek. A potom tady jdem doprava. To je asi nejlepší identifikace. Takže jako jsme asi fakt na tom Kemperplatzu, jeli jsme relativně dlouho. A viděli jsme. No, tady bude prostě problém zjistit, kde přesně jsme tady z toho do toho. Ale řekl bych, že Kemperplatz už je celkem jasný. Tak, nějaká cesta doprava dozadu. To může být například tohle. Doprava dozadu, může být tohle. Ty autobusy, viděli jste vy nějaký autobusové zastávky? Nebo doprava dozadu a potom je tady dopředu takhle cesta. Existuje něco takového? Toto není, jo. Doprava dozadu, potom dopředu. Jedno to není, jo. Doprava dozadu, potom dopředu. Doprava dozadu, potom dopředu. Tak tady je. Takovýhle je. No, to vypadá, že jako to by mohlo být ono, teoreticky. A já s tím, že jsme začali u tohohle toho. Ještě jednou. A je to po trošku zatáčce. Jo, a taky tohle to vypadá, že je doprava dozadu, ale je tam zatáčka zároveň. Tohle nevypadá. Hele, počkej, tak to bude ono. Jo, to je ono, doprava dozadu a zatáčka a potom dopředu. Ha, to je ono. A jsme přímo na té odbočce. Doprava dozadu, teď pojedeme chviličku a potom to bude dopředu. Potom je to dopředu, to by souhlasilo.
Potom by měla být trošku zatáčka a potom by měl být téměř kolm. Trošku zatáčka. A tady někde by to mělo být téměř kolmý teďko. Jo, to je ono. Téměř kolmý. Jo, já bych řekl, že to je přesně ono. Takže podle mě jsme tady. Tak, úplně poslední otestování. Jsme tady, jsme přímo tam, kde se to připojuje. Plus minus. Plus minus nějaký metry. Co nejvíc tě baví v pátě zadu. Hele, já hraju už asi tak rok a půl Tornado Shot a pořád ho hraju. Takže nejvíc mě baví to. Boom, spot on. 11 metrů, continue. Dost dobrý.